Ten chlápek mě pije krev. Má podíl v polovině nevěstinců, který nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec neobrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morela? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morela. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop, takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak. Ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře. Držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Zdar, lidi, já jsem Newman a vítám vás tady u volební kampaně. Každopádně jsem mega rád, že se vám tahle série u mě líbí. No, ale zároveň jsem koukal, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže pokud jste ten odběr nedali a koukáte na moje videa, tak tam ten odběr dejte. Vůbec nic vás to nestojí a mě tím mega pomůžete. No a my jdeme hrát, dáme pánové. Ahoj. Prej máš pro mě nějaký zázrak, Vincenzo. Budeš asi potřebovat zamířit na velkou dálku, tak jsem na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Na tome, tady si ještě vem nějakou pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Poberu si tady teda ty zbraně od Vincenta, schovám si to a jdu si pro auto. Ještě doufám, že Ralph mi dá nějaký auto. Možná dostanem tohle. To bylo hustý, mít gangsterský auto. Ahoj, ty Tome, mám pro tebe tohle. Je to solidní, prostorný a bytelný auto. Okay. Myslím, že se ti bude líbit. No a dostaneš se do něj úplně jednoduše. Děkuju ti, Ralfe. No, jako úplně upřímně, kdybych takhle viděl, že mi týpek utahoval ještě kolo, no tak nevím, jestli bych s tím jel, když vidím, jakým klíčem to utahoval, ale okej. Okay. Budu doufat, že tam dělal něco jiného, že mi to kolo neupadne. No a my jedeme do toho vězení a přemýšlím, že to vezmu co nejkratší cestou to půjde, dámy a pánové, aby jsem se nikde zbytečně nezdržoval. No ale, dámy a pánové, konečně mám novej stůl, jak už jsem říkal v posledním videu, že si jedu pro stůl, tak nakonec ten stůl mám a je docela v pohodě. Akorát teda jediný, co mě na tom mrzí, že prostě nedám si na ten stůl dva monitory, nebo jako ono by to možná šlo, jo, nějak to sem nakombit, ale chápeš. Takhle, jak to mám udělaný teďka, je to úplně bombově, když tak se můžete podívat na Discord, který najdete v popisku videa, dával jsem tam fotku, jak mám teďka řešený setup. Takže v popisku videa najdete link na Discord, tam se můžete připojit a můžete se podívat.
By the way, na Discordu vždycky vychází oznámení o videu, když vydám video, tak to pingne automaticky na Discordu, takže pokud máte u mě odběr a zvoneček a nehlásí se vám videa, tak stačí, když se připojíte ke mně na Discord a tam si dáte roli odběratele a ono vás to automaticky upozorní, když vyjde nový video. No a teď nevím, proč jedu takhle debilně, když jsem to mohl vzít úplně někudy jinudy, ale to je věc vedlejší. Já jsem to mohl vzít totiž tam po chodníku. Už jsem tam totiž dávno mohl bejt. Hlavně jsem říkal, že to budu brát co nejvíc s kratkama a nebudu si to prodlužovat, ne? A teď čum, kudy jedu, ty vole. Já jsem hrozná paštíka, ty vole. Přemýšlím, jak to tady udělat s tím autem, kde a jak zaparkovat to auto, aby se nám to vyplatilo, aby to pro nás bylo jakoby strategicky výhodné. Dost možná přemýšlím, že takhle jako sem. Jenomže tamhle jdou bengáči, ty vole, já potřebuji vyklepnout toho typka. Hele, jednoduchý, já jsem si počkal, až ty bengáči odjedou. Teď už je mi jasný, že tady nejsou, pokud tady teda nepůjde nějaký pěšák a já tady tohle zkusím prostě roz... Hej, pane, se nesmíte, tady se pracuje. Já ho zkusím prostě rozfajtit, rozmlátit úplně na kedr, chápeš? Nech mě vejít, prosím. No tak vypadni. Hej, já proč ho nemůžu jako praštit, já mu potřebuji dát spodní hák, chápeš? Úplně, bum, bum, bum. Pojď. No tak umři. Tak, paráda, má u sebe něco? Jo, paráda, ty vole. Ani by mě nenapadlo, že se dá ta mrtvola schovat, ty vole. To je dobrý vědět. Jak tam leží, ty vole. Ale teď kudy kam, ono to 100% bude jenom tady k tomu žebříku. Nevíš, proč jdu tou vodou, jak když tvý hře je to úplně jedno. No a tady se bude střílet. Už asi rovnou mám takový pocit. A pokud ne rovnou teď, tak za chvíli určitě. Jo, dobrý, tak já to dost možná bude, až vlezu do toho prvního patra. Tady asi nikdo nebude dole. Dobrý. Takže až tady budou. Jo, jasně, až tady jsou. Už ji dostal. Ne, potřebuji přebít. To ještě někdo? Ještě někde nějaký hajzl? Halo? Co tady mají všechno za zbraně? Nic moc? No fakt, že nic moc, jako. Do dalšího patra tudy nejde jít, takže to půjde tudy má, 100%. Pojď, pojď, já tě viděl. Haló? On má pampu! Pojď sem, mám ho! No tak ty pojď sem! Jenomže já se bojím, že jakmile tam vlezu, tak ji nakoupím, víš co? Dobrý, ale mám pampu! Ale ona má hovnu náboje, takže je mi úplně k píči, ty vole. Neměl u sebe třeba Colta? Neměl. To je v hajzlu. Ty jsi u sebe neměl? Akorát tuhle mrtku. To je hovno a ne pistole, ty vás. Tady normálně musím pozbírat nějaký gany, protože já jsem úplně v hajzlu. Ale magnumka, ty vás, tady mají samý magnumy. Počkej, přemýšlím teďka kudy kam se jde, jestli tudy, anebo tam tudy. Dobrý, vím, že tady tudy ma to nejde, fajn, takže musíme jít tam tudy. Tady ty mezipatra jsou hrozně zajímavě řešený. To tady hromada lidí, já si tady jdu se zbraní pohodička a prostě proč ne. Vepřeš, mám si přebít nebo ne? Co tam bude mít za zbraň? Dobrý. Ty vole pampa, já jsem si blbec měl vzít tam tu pumpu.
Do prdele, do prdele. Maminko. Tohle bylo dobrý. Ne. Hej, jak to, že mě tak a dost? Ty mě nebudeš střílet přes dveře, ty hajzle. Počkej, co to mám? Tohle má prázdný náboje, to je mi celkem k hovnu. Co tady máte dál za zbraně? Hele, Magnum. Ale ten Magnum si můžu vzít, protože ten má úplně plný zásobník, ten se mi tady vyplatí. Kde je? Ty svině! Na dvě rány Magnum, ne? Ty vole, ten Magnum je docela dobrý. Ty vole, nemám náboje. Ne, do píči! To bylo dobrý. Počkej, tak já si poberu tu pampu. Když už tady mám teda druhou. To teď už se mi vyplatí. Teď už pár nábojů mám. Dobrý. Hustý, já mám náboje. Není tady někdo? Halo? Halo? Asi ne. Není. Je tady! Že by to nešlo prostřelit? Co si říkal? Jo, aha, on tam není. Tady je. Co měl za zbraň? Určitě nějaký hovno. Jo, i tamhle je. Kde je druhej? Bude na schodech? Je tam? Je tam. Už tam není. Ještě furt tam je. Ještě furt tam je, jo. Sráči. Tak už tam není. Pojďte mi pomoct! Chcípni. Halo? Jedna. A tahle byla úplně do zdi, takže tu pumpu můžu zahodit. Co tady mám dál? Gold. Magnum. Magnumem ho zkusím trefit. Ten Magnum je mi celkově k ničemu. Už nemám náboje? Super. Nebo ne, že nemám náboje, musím si přebít. Sakra. Dobrý. Magnum pomohl, tuhle mrtku nechci. Co to je? Jo, dobrý, ještě se spadnu dolů. Byla jediná klika, kurva! To je si prdel. Další z brokovnicej. To je ten osi nagant, počkej. Ne, tady už nikdo není dobrý, takže si ho můžu vzít zpátky. Tady je. Tak, a teďže, jak se míří, dámy a pánové? Musím přijít na to, čím se míří. A už to mám, dámy a pánové. Já jsem to totiž neměl nabindovaný. To je celý problém. Teď už ho jenom ale trefit správně. Halo, zamířit. Prásk vedle. Co to je? Nejde trefit. No to je, jak to je poděl. Tak to znova, dáme a pánové. Tak teď mi řekněte, kam ho mám asi jako hitnout. Hovno. Já to dal. Dobrý, voda. Super. Teď už se jenom odsaď dostat ven. Počkej, dole budou ty otravný čoklové, že jo, 100%. To já si radši přebiju, kdyby náhodou tam ty čoklové byly. Jakože mám takový tušení, že tam fakt budou. Bych je náhodou... měl čím vyndat. No jasně, že tady jsou ty čoklové hnusný otravní. Jeden je dole. Druhý je dole. Kolik je tady těch čoklů? Halo? Ještě někde nějakej? Dobrý, pejšci spinkaj, takže pohodička. Stali uspávací šipečku. Potřebuji rozstřelit zámek. Aby jsme se dostali ven, paráda, ven se dostanem, tady vyházím určitě veškerý zbraně, protože venku bude stát policaj, tak aby jsem se mu vyvaroval, chápeš? Hej, co, oni tady nejsou? Já měl takový tušení, že tady bude stát policajt a bude mě šacovat. Co? Proč tam nestál? Halo? Dobrý, nevadí, pohoda. Tak jedeme v tom případě za Lukasem, no, tom nemusím nějak extra řešit to, že by mě tady zastavili bengáči.
Akorát mě zajímá, co teďka dostaneme od Lukase za káru teda v tom případě. Ne, ale fakt, co teďka dostanu od Lukase za káru, tyjo, protože to by mě fakt zajímalo. No, Bruna už máme. A tam tu druhou německou limuzínu tu dostaneme až na tu balku vlastně. Já to vezmu tady tudy, protože to je nejkratší cesta k Lukasovi. Nebudu si to zbytečně prodlužovat. Panebože! Uhni. Zastavte ho! To je dobrý, já se zastavím sám. A mám taky pocit, že ty lidi by mě radši nechali jet. Chyťte ho. Jo, už jsem u Lukasa a teď jsem zvědavý, co to pro mě má. To pro mě nic nemá asi. Zajímavé. Zdravíčko, tak jak dneska je? Právě jsem se vrátil z kriminálu. Dobrý vtip, ale teď na to není čas, Tome. Potřeboval bych, abys rychle zajel pro jednoho člověka do Works Quarter, ale rychle. Za chvilku si pro něj pojedou Poldové a on o ničem neví. Kde to je? Nikdo jiný v obleku tam asi nebude, takže ho určitě nepřehlídneš. Musíš ale spěchat, buď tam dřív než Poldové, nebo je s ním Amen. Přivez ho sem. Dobře, jdu na to. A to s tím kriminálem. To nebyl for. OK, takže do Works Quarter. A teď především, kdy to bude rychlejší. Jestli to nebude rychlejší vzít to po Giulianiho Bridge směr na Central Island, pak přes ten padací most doprava a tam těma zkratkama se tam promotat. Když já přesně nevím, kde ten týpek v tom Works Quarter je, ale já mám pocit, že tam bude na rohu. Tyhle to auto je pomalý. Já jsem si měl ukrást něco mnohem rychlejšího, protože takhle tam pojedu 2 hodiny. No i když vlastně to je jenom teď do kopečka, pak pojedu relativně po rovince a z kopečka teďka pojedu, takže by to mohlo fičet. No uvidíme, jestli to stihnu tam tudy, dámy a pánové. Co? Jak mě mohl vidět? Ty vole, teď ani nemohl vědět, kolik jedu. Luisa jede. Uhni. Co? Málem jsem zabil sám sebe, ty krávo, drž hubu. Jak řvou, ty vole, všichni. To je paráda, to je bomba. Kámo, ta mafie, to je úplně bombová hra, ty vole, i prostě po tolika letech, ty vole. Je zajímavý, že ta hra má furt stejný feel, ty vole. Prostě když si půjdu zahrát, já nevím, i když GTA 4, GTA San Andreas, ještě dejme tomu, ale píčo, prostě ta mafie je úplně o něčem jiném. Já nevím, to bude snad hra, kterou si snad půjdu zahrát jen tak i třeba za 5 let, prostě. Na to, jak je to stará hra, tak je to dokonalá hra. Yes, nevěl mi tam, ty vole. Teď jsem se úplně modlil, úplně v duchu jsem si říkal, nejezdí mi tam, ty vole. On mi tam nevěl. Úplně jsem si to vymodlil, ty vole. Jo, to bychom mohli stihnout tady tudy, dámy a pánové. Když se tady promotám těma mýma slavnýma zkratkama, abych to mohl stihnout. Ne, Benga, ne. Všechno jenom Benga, ne, ty vole. Počkej, já jim zkusím ujet, že tady tudy. To je zkratka, vole, nech mě bejt. Haha, kokoti. Dobrý. Tak tady je ten Luisa. Dělej honem na skupci, posílám je Lukas, jdu po tobě Poldové, mám tě odvez do bezpečí. Do prdele, jak mě našli? A teď rychle zpátky k Lukasovi. Přesně. Přesně to vezmu zase těma mýma slavnýma zkratkama. To zase začíná glitchovat textury, ale teď už to bylo dávno přenastavený, ty vole, tak co to zase jako za bordel tohlensto? To je poser, prostě podle mě to dělá to, že je to stará hra. Že prostě Windows 11, prostě, že se tomu ta hra nelíbí, no asi. Tady bych to pustil na nějakým starším kompu, na nějakým starším systému, tak si myslím, že by to jelo v pohodě. Ale pořád je to jenom blbý blikání textury pod autem, to si myslím, že je snesitelný. Hej, víš co, pokud nemám zvuk, aby jsem zněl, ty vole, takže natáčím, ty vole, na bramboru, vole. A nebo že to natáčím s 2 FPS, ty vole. Tak, jako, to bych se na to natáčení asi vysral, jo? Ale vzhledem k tomu, že prostě,
jediný, co mě tady hapruje, tak jsou ty textury pod autem, tak mafii máte. Sleduj, a jízda na červenou. Co? Oni vůbec nereagovali, to jsou hrozný košťata. Jo, dobrý, ještě jediný, co jsem si jako všiml, že mi v té hře jako trošku vadí, jsou ty mikrolagy, ale tak ty se taky jako nechají sníst. To taky není tak nic extra úplně nejhoršího. Není to o tom, že by to lagovalo furt, lagne to jednou za 20 sekund, takže to tak nějak v pohodě. Joj, hele, my už jsme zase u Lukasa. Ty vole, gnoči kasa u Lukasa, kurva vole. Tak to tady zandáme nějaký Tokyo Driftian, ne? Zkusíme. Pozor! Skoro, no, tak tady týpka ještě přejedem. Hej, on mi prasknul čelní sklo, ten zubík. Uhni zubíku. Pane bože, pozor! Uhni zubíku. Tady zandám velkolepej drift tady k Lukasovi a ono piču. Kámo. Hej, proč mi ten debil vystoupil z auta, když jsem tam ještě ani nedojel? Dobrý, no, no tak já jdu za Lukasem, fajné. Co se stalo, Lukasi? Přišli na tebe, domákli se, kde seš a dostal jsem echo, že po tobě dneska půjdou. Zaplať pámu, že to takhle dopadlo. Mohl jsem si posedět v chládku. Poděkuj tady Tomovi, ten pro tebe riskoval. Díky, kamaráde, budu si to pamatovat. Rádo se stalo. Dobrý, zatím si někde sedni. Já tady s Tomem potřebuju ještě něco domluvit. OK. Tome, mám tady pro tebe lahutku. 16-válec z karoserii na zakázku. Sběratelský kousek. A kde ho najdu? V Oak Hill dnes pořádá jeden zazobanec party. Bude tam spousta hostů a jeden z nich má právě to auto, po kterým prahneš. Odemkneš ho stejně jako normální V16, ale jinak je to spíš umělecký dílo než auto. Místo poznáš, že tam bude parkovat hodně drahých aut. Fajn. Díky za tip. Oho, já už vím, co dostanem za auto, dámy a pánové. Už vím. A teď si pro něj velmi rád dojedu. Pro mě tady fascinují ty cedule, dámy a pánové, a billboardy, všechno, tyjo, na to, jak je to stará hra, je to velmi propracovaný a nádherný. Úplně to fakt má svoje kouzlo, ta mafie. Ho, už zase běží. Zas po mně utíká. Šulibrk jeden. Hele, Lojza na benzínce tam zase stojí a vyhlíží. A to mě tam hrozně fascinovalo, že on tam stojí chudák a nikdy tam žádný NPCčko nezajede. Nebo minimálně jsem nikdy na té benzínce NPCčko neviděl, že by tam aspoň jakože zajel. Takže on tam fakt stojí jenom kvůli nám. Chudák. Jen si tam tak stojí a žije si tam svůj vlastní život na té benzínce a kouří si tam jednu cigaretu za druhou, teda pokud kouří, a neměl by kouřit. Vidíš, to mě nenapadlo. Až pojedu zpátky, to musím omrknout, protože to mě teďka hrozně zajímá, jestli on na té benzínce kouří nebo ne. Sleduj, jak to do něj pošle, mrt, to kokot. Jak to tam do něj poslal. Počkej, abych si tady mohl dát tu manuální převodovku, že jo, abych to vyjel. I když ono to tamhle nahoře bude brzdit nějaká bába s boltem, 100%. Hej, ono výjimečně mě tady nebrzdí žádná babka s boltem, cože? Jo, dobře, když mě nebrzdí babka s boltem, tak mě vybrzdí týpek, ty vole, co má stejné auto co já, protože prostě, nevím, ho chytnu asi nárazníkem, nebo co se stalo. To jsou drifty, ty kokos, ještě jsem si odložil nárazník, abych byl lehčí. Jo, hele, já už tady jsem. Tak nějaký rychlý. Hele, a sleduj sloupa, prásk. Cože, já jsem se tam vešel, tak to se divím. To, tam centimetry hrály velkou roli, dáma pánové. Jou, jou, tohle přesně potřebujem. Hej, stůj, ty píso. Uhni. Jo, dobře, tak si tady trup, mě to je jedno.
Vypadni. Něco takového v životě nebudu mít. Ale nevočumujte mi to tady, ještě mi to poškrábete. Slyšeli jste? Vydám, že tady není nic na koukání. Snad se tak moc nestalo. Co by ses nezbláznil, co pak se nemůžeme jen podívat? To známe. Nejdřív jen podívat a pak je auto fuč. Veďte se. Teď už jdem. No to je chování. Tak, kokoti jdou do hajzlu, paráda. Doufám, že tady nikde nejsou, policajti v té koloně nejsou. A jdem to štořit. Normálně to počorujem a jedem do piče. Jojo, ale u tohohle auta jediný, co mě strašně fascinuje, je ten klaxon. Poslouchejte to, dámy a pánové. Hej, to je úplně hustý, to si jednou dám prostě do Audiny, ty vole. Ne, vemte si, pojede Audi na podálnici a bude takhle troubit, ty vole, to je fanfáry, ty vole. Úplně, to je strašný, ty vole. Dámy a pánové, neexistuje nějaký mod, že by mi to troubilo jako třeba Baby Shark nebo něco takového, co bych si tam nahrál, to by bylo hustý. Ne, jí za prvou kolech, ne. Dobře, pomoc, brzdím. Nebo nebrzdím, možná zrychluju, to auto je trošku raketka a já mám problém ho tady ukočírovat na silnici, ale nic se neděje. Co ten tady jako dělá? Ej, a co ten dělá tam nahoře? Tak seš debil. A já se musím jít podívat na toho kokotoida na té benzínce. Mě totiž hrozně zajímá, jestli kouří nebo ne. Ale už jsem skoro tam, tak teď se dozvíme pravdu. Jaj. Co děláš? Nekouří zmrde? Zapal si, vole, jo, píči, pomoc, policajti. Počkej, tady je vybrzdíme trošičku. Tím prásk. Otovson, dostali lampu. Teď jim ujedu. Pane na pohůdku. Haha. Oni se chtěli jenom podívat stejně na to krásné auto. Ono nic víc nezajímalo, jenom to auto. Hele, policajti. Hotovo, vybaveno. Policajt spinká. YouTube má rád, když policajt spinká, když nedělá nic jinýho. Ojojoj. Ty vole, já zase budu sáňkovat bez tak. Ne, dobrý, nebudu. Už po mě nejdou ani ty policajti, co? Já jsem se chtěl nahánět trošku. A pojď a jízda, ne, hele, pozor, už jsem jedny našel. Našel jsem jedny chuligány, akorát se potřebuji dostat nějak šikovně před ně. Nebo je musím trošku vybejtit. Až, hele, takhle nenápadně vedle nich, jo, hele, prásk to do nich, vedle. Tak nevadí, no, tak stačí překročení rychlosti podle mě 100%. Nestačí? Halo? Je! Yeah. Pardon. No, tak pojďte, kluci. Kde jste? Jste tam nějako vzadu, zapomnění. Halo, už jedete? Kaž? Ježiš, to je doba. Už bych tady byl třikrát, pán policajt. Tak kde jste, pán policajt? No pojď, pán policajt, jeden pán policajt. Šup, šup. Ale sleduj, jak se tam vymelou. Mrt, to jsou kreténi. Jsou hrozný košťata, ty vole. Jo, tohle mě vždycky bavilo takhle tady srát policajty a mafiány a všechny tady vždycky projíždět v tom městě a úplně takhle je tady kropit a jen tak, ty. Je to zajímavý na to, že v té hře jsme byli sami, ty vole, nikdy tady nebyl, ty vole, multiplayer, že bychom to hráli jako s víc lidma. Nebo i když jako ta mod, ten mod toho multiplayeru na tu mafii byl, ale až tak úplně jsem to nehrál, jakože by mě to tak nějak bavilo, ale chápete. No, ale z tohohle dílu by to bylo všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte tam palec nahoru, popřípadě komentář, nebo to hoďte odběr, kdo jste ještě nedali. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.